Ahoj děti, strana nadepsaná v jedna je zakončena pátým cvičením. I když zde vidím více slabí, ze kterých si můžete vybrat, tak si myslím, že to zvládnete samostatně. Prosím, přečtěte zadání. Přerušte video, vyřešte, potom se vraťte, porovnáme řešení a čekají na vás další dvě Interaktivní cvičení. Dejte se do práce. Připomenu. Zadání. Říkej. Přečti a označ nebo také. Dej do oválu. Tak mám tady na výběr to vá. Pesu. Tohle je váleček. Váleček. Vá. Vosa, tak tady hnedka na začátku je vo, no, léta na, mm -mm. vů, sí, váza, vá. Veverka, mi, vo, ve, ju, ve. Veverka, ve. Pro jistotu, zase. Porovnáme s tímto řešením. Tak, ještě to zmenším, dám si to na to. Váleček Vá, Vosa Vo, Váza Vá, Veverka Ve. Fajn. A slibovaná interaktivní cvičení. Poslouchejte. Sekera. Toto slovo začíná jakou slabikou? Se. Sekera. Váza. Pastelka, dívám se. Váza. Vá. Tobogán. Tobogán. To. Jogurt. Jogurt. Jo. Váleček. Váleček. Vá. Vana. Mhm. Vana. Va. Tady je krátké. Jiřička. Jiřička. Ji. Výborně. A ještě další interaktivní cvičení. Budete skládat. Takže řekněte si, co je na obrázku. Rozdělte na slabiky. První slabiku mě nadiktujte. V, jako veverka, výborně. Uh -huh. A písmena, motýl, kytička, va, jako vařečky. No, a už mi to diktujte. Teďka dobře neslyším. Slyším krátké a to tam nedrží. Váleček. Dlouhé. Vá. Mhm. To vám šlo dobře. Vosa. Vo. No. A teď už si dáváte pozor. Váza. Vá. No. A zase krátce. Ano. Vana. Vá. A poslouchám. Aha. Víla. Ví. A ještě. Ježíš. Tak na tohle jsem zjedavej. Co to je? Mm -hmm. Dobře, VK. VK, V. Výborně. Tak a hotovo. Takže páté cvičení, kdy jste hledali první slabiky, ve slovech vám opravdu šlo.